Dobrý den, dovolte mi, abych vás pozval prohlídce dominanty Rokytnice nad Jizerou, historické budovy Ratnice. Průmyslový rozvoj Rokytnice nad Jizerou v 19. století, kdy v 10 kalcounách našla obživu většina místních dělníků, dále vybudování železničního spojení roku 1899 a další moderní vlivy donutily nejen správu obce, ale i rozvíjející se spořitelní a záložní spolek, aby vážně uvažovali o stavbě společné a reprezentační budovy. Rozhodnutí padlo 28. listopadu 1901. V roku 1902 byla již započata stavba nynější radniční budovy. Radnice byla navržena v secesním stylu, který okolo roku 1900 začal pronikat do Česka. Takže na tomto obraze od Fridricha Mewalda z roku 1927 je patrné původní zdobné provedení budovy radnice, z kterého je naprosto jasný secesní styl a secesní prvky na budově. Bohužel při rekonstrukci radnice, která probíhala v 70. letech minulého století, radnice o mnoho těchto zdobných prvků přišla. Například střecha byla nahrazena za střechu měděnou, prvky zdobné, secesní, které jsou patrné na fasádě, nebyly taky zachovány. Takže nyní se nacházíme v obřadní síni městského úřadu, která je využívána především ke svatbám, kterých tu probíhá zhruba 10 až 15 ročně. Dále je využívána k vítání občánků, loučení se školkou a dalším společenským akcím ve městě. Dominantou této obřadní síně jsou především velká prosklená okna se secesními motivy. Obřadní síň byla zrekonstruovaná spolu s rekonstrukcí radnice v 70. letech, kdy byl i obnoven lustr, který vlastně obnovili rokytnický skláři ve sklárnách v Harachově. První svatba v této obřadní síni proběhla 21. ledna 1950, jak už jsem řekl, od té doby je využívána ke svatebním obřadům.